Takže nazdarek, moji citronkové, limeťáci a melónkové, všechny vás vítám a zdravím u dalšího dnešního ranního videa. Dneska budeme pokračovat v tom včerejším rozkoukaném streamu, ale dokoukejte to až do konce, melónkové, protože na závěr se podíváme na tohleto nově vydané video, letní procházka k vodě se psem Rickem. Těším se na to. Kolik lidí by to dokázalo říct do ksichtu? Všichni byste drželi huby, přijďte to říct, ne? No, melónkové, počkejte si na žluté lázně Praha TikTok sraz. Myslím si, že pár lidí, co jí to řekne do ksichtu, se najde, melónkové. Uvidíme, uvidíme. Jak tady píše to Sabinka, tak má pravdu, ale... No, uvidíme, Aďo, uvidíme, kdo má pravdu. Sabinka má pravdu. Uvidíme, uvidíme, melónkové. Děkuju. Děkuju, posíláme. Děcka, snipe. Děcka, snipe. Neříkala Adela, že už bude vařit teplé jídla, teplé obědy, večeře a najednou asi žere ten rýžovej suchý chleba? Už ma to hněvá. Ale buď rád, buď rád. Buď rád, jo. Jo, jiný, teraz jej... Nechaj mi vyhrát. Hlavně si, Aďo, nech půlku toho chlebíčku na ráno, aby si náhodou nepřibrala tolik zase. Nerobte jej to na schvál. Buď za to rád. A tak ti to poslám, tak čo? Ne, melónkové. Ona opravdu posílá všechny peníze Adéle, všechny coiny. No to nemyslí vážně, melónkové. Takže vlastně ti, co podporují čertici, tak podporují Adélu, protože ona jí to stejně přepošle, ty coiny. Parádní, parádní duely. To je jedno. Říkám. Mí to třeba spousta lidí prostě, haha, chci vidět Adélu prohrát, pošlu čertici nějaký drahý dárek a pak ti to čertice přepošle. Potom vybereš a koupíš něco malý. Na to chodím do roboty. Jaj, Aďo, taky by si měla, no. Ale chápu, že na to slovo máš alergii. Toto mám len tak, vieš, že pošlem aj ja niekomu, akože ja nie som nejaké, že by som neposlala. Lidi, chovejte sa sakra, ale už... Ja, poďme lajky. Dartsworde! Proč dávaš tak brzo tu rukavici? Dartsworde, ty jsi to posral zase. Like, proč dávaš tak brzo tu rukavici? Ja sa z toho týho chlapa z... Korčík. Blázním. No, ako mne za kočíka. Děkuju. To ví kotě nebo něco, vy jste tam neměli. Ne, neměli. Nebo soukromý tryskář. Ne, Aďo, ani soukromý tryskář nemám pro tebe. Já si srandu. Nehajte to. No, jasně, jo. Tak. Brá sranda. Žebro to. Já chci soukromý tryskáče. Já bych vás chtěla strašně moc hezky poprosit slušně. Melónkové, no tak, pošleme Adelce soukromý tryskáč, ona tak hezky prosí o to. Já to prosím, Darče. Špíno, do práce jdi. Mně stačí lajky, když budete lajkovat. Vy jej to robíte na schvál. Mě fakt jste Adelce mají špatně, kámo, někdy. No, Míško, výborně, aspoň někdo ma pochopil. Aspoň někdo ma pochopil. Za to může dát svrda v rukavici. Já neplačem. Tak dát svrde a zůstaň si u čertice, jo? Zůstaň si hezky u čertice, dát svrde. Takže pěkně len lajky a necháme ji vyhrát. Tady mi píše Fede, čekaj na soukromý tryskáč. Čau, Fede. Jaj. Pravíte se normálně. Jako vám ublížila? Žádno vám neublížila. Ty se nechápu, Fede, ten tvůj černý humor, ale... Já jsem... prostě najednou všechny kanály lezou Adele do prdele, úplně ne. A ona jim naspátek. Neřeším, děkuji za celou.
předtím vždycky bylo Fedede, vypadni, a najednou jo, ta Red Foxka, jo, to je super ten Feded, Sibiřan, jo, jo, oni mají super reakce, mi se líbí. Je. Jsem ráda, že konečně řeší Pepu a neřeší už Reného. Melonkové, melonkové. To je jedno. No. Píš si tak. Fedede, co chceš, mě to. Já to robíte na schvál. Hmm. Nic vám nespravím. Adelko, to je kukuřice nebo rýže, co jíš? Chtěla na to, abyste se ku něj takto chovali. Čo vám spravila? Čo vám spravila, melonkové? To, co si ona robí v svojom životě, vás je potom kokot. Ale vám nějako, žiadno ona neublížila. Žiadno vám neublížila. Adela, ano, ano, správně, souhlasím. Ano, čertička má pravdu to, co říká. Jasně. Akorát, že vůbec. Takže vy se starajte o seba a ne o druhých. Řepňáci, posílejte dárky. Nezapomeňte dál házet čertičce sledovačku, jo? Děkuju. Hezky, 6601 už má. Pecka, škulce. Šikulka. Absolutně. Adelo, dej sraz, jako ona bude mít sraz, melonkové, žluté lázně. Tenhle ten měsíc. Milujem ženy, očividně ani ty si nedokážeš. Adelko, daj sraz, jako ona bude mít sraz, melonkové, vy vůbec nesledujete, nebo co? Za v životě nic. Ani ty si nedokázal v životě nic asi. Lidi nerozčilujte. Tím zapotřebí toto písať. Podle seba sudíš ostatných, alebo ako? Proč musíte u čertice psát takový věci lidi? Proč? Je to zbytečný. Jsi vypatlaná. Dominik, podle čeho si to usudil? Podle toho, že si ty musím být a já, že? To mi je luto. Dá svorně, prosím tě. Adelko, jaké máš ráda počasí? Žádné. Na bouřky má alergii. Sníh, to je zima, v letě je moc teplo. Kudáka. Ublížila ti nějako? Nie. Takže nechaj. Ale vám s tím absolutně nemala ako ublížit. To, co ona někdy povedala. Mě ublížuje tím, že ublížuje Rikouškovi. A seba. Alebo tak. Adelko, volá dneska Kristýna, že René domluvá, že tě vyhodí, VTF. Tím vám absolutně nemala ako ublížit. Lidi, já vás poprosím o jednu věc. Přestaňte tady šířit věci, které se nestanou a které nikdo dělat nebude. Adelo, jsi si jistá? Nevím, no, jakože prostě seš u něho, že jo? Jak ho nebudeš bavit? Jak tě omrzí? Teda, jak ho omrzíš? Tak může se stát, že ti hodí tašky před barák a řekne adie, adio, měj se hezky fanfárově na ulici. Přestaňte lhát do prči. A co keď máš? A co keď máš? Adela nemá kamín, melonkové. Ona nemá žádný plán B, jak říká Lofas. Ona prostě půjde pod most. Ona nemá žádný byt. A čo keď máš? A já mám prácu, a čo teraz? Jedině, že jej u sebe ubytuje Darsford, a nebo Lofas. To je takový poslední nápad, který mám. Tak lidi, co tady píšete, to už je moc. A čo keď máš? Si myslíš, že čo si jediný na světě, že tady máš dělám, já vám tady auto, robotu, nic. Já nevím čo všetko? Já tady normálně jediný na světě, alebo čo? Bože lidi, vy jste tak toxický, to je hrozný. Jaká seš ty, takový jsou lidi no, přenášíš to na ně. To jsem dokázal, to ještě nic neznamená. To ještě absolutně nic neznamená. Ako si k tomu přišel, můžeš o to ještě aj rychle přijít. To je strašný, jak jste toxický, ale fakt. Mě to říká zrovna ty, no. Konečně a som někdo ma posluchol. Gratulujem. Konečně ma někdo posluchol. Děkuju. Posluchol. No. A máme rukavici, já svorde. A ty uklidni se a neřvi tady, asi. Já svorde. V mojem bytě řvát nebude žádě. Já svorde. Já svorde. Já neřvu. Toxická si celé roky ty. Já neřvu a nebudeš mi říkat, co mám dělat.
Nikdo mi nebude rozkazovat, já jsem velká influencerka, tiktokerka a youtuberka. Jsi poda, který také hyeny, musím ty kokos, že to viděl. Fakt hyeny. To jsou není ľudia, to jsou hyeny, ty kokos. Hyeny. Tak pojďte lidi, to pořádně snajpneme. Pořádně snajpujeme. Co říkáš na nabídku od Red Foxky? Red Foxka má nějakou nabídku pro Ariel, nebo co? Jakou nabídku? Taky nevím. Já v ničem nevím, ale já v ničem nevím. Taky nevím, Milonko, napiš to do komentáře. Já o žádný nabídce nic nevím, tak řekněte o co jde. O co tady kráčí? Děkuju, já jo. No jo, další krabička cigaret vidíme, nová asi, že jo, bude plná. No dej si Áďo, dej si Áďo, samozřejmě na cigarety to peníze má. Na hřeben pro rikouška, na veterináře, nějaké další věci potřebné, dluhy, daně. Na to nejsou finanční prostředky, Melonkové, bohužel, bohužel. Ježíš, zdravím Jajnu Maříkovou, čus. Mařádovou Jaj. Teda. Ahoj, ahoj. Neznám. No jo, dej si. Nechaj tak, hej ty. Prý ti pošle 100 000, když skončíš. Red Foxka? Ani hovno, Melonkové, to se mi nějak nezdá. Takovou nabídku podle mě neříkala, ne? Nevím. Jsou budu stále, všade budu hejty, všade. Jako já ji nesleduju, tak nevím, ale jako nějak se mi to nezdá. A tu pršalo. Já trošku otočím kameru lidi a budu kouřit, jo? Nebudu pouštět Ivetu Bartošovou. René to domlouval. Proč? Hej, já jsem mala, no nech 5000 něco sledovatelů, dobré? Takže nevím, o čo vám jde. Mě o nic nejde. Mě je jedno, kolik máš sledující, nebo kolik jsi měla. Ty jsi hyena, ty. Lidi, když se vám můj stream nelíbí, tak... René to domluvá s Red Foxkou. To je femelka. Taková random, vole, informace. Můžete odejít, já vás tady nedržím. Vítáte na Šprsku. Velkové, slyšeli jste tu novou písničku? Nástupce Pedra? Absolutně mě nezajímají vaše jedle komentáře. Kdo? Jak to, že ti na streamy chodí tak málo lidí? Jako nemá tam úplně hodně, jo. Sahada. Hele, mě je jedno, kolik mám na streamu lidí, já jsem ráda, že tady vůbec někoho mám. No nevím, Áďo, jako jestli by si streamovala, kdybys tam měla třeba 10 lidí, no. To by nebylo moc dárečku. Protože duel mi poslala ona, takže nechápem, jakože o čem jde, Áďa ma pozvala. A kdyby čertice nechtěla lidi, tak to nechápu, na čo vám jde. Kdyby nechtěla... Kolik máš měsíční plat, tak záleží, kolik Darsford pustí z peněženky a tlustice. No tak to nepřijíme. Natálie, děkuju. Natálko, moc děkuju. Pulcova, na srdce kouřit můžeš? Jasně. Jo, jsi hodná. A může všechno, když zrovna se jí to hodí. Když se jí to nehodí, tak samozřejmě velká chudinka Áďa. Bolíme ruka, klasické nějaké ty hysterické výjevy. Kvůli vás mi bolí ruka, hlava, oko. Nebudu se k nikomu vyjadřovat a o nikom bavit. Nikoho řešit nechci a nebudu.
Jen Adelko, aby řešili tebe, protože když tě lidi nebudou řešit, nevím, za co zaplatí všechny dluhy. Máš takhle. Hrene mi dneska psal, si půjdeš ven. Co? Ha? Máš takhle. Zdravím všechny tamhle. Zdravím všechny. Gratuluju, čertičko. Sudáci. Já to budu vypívat, že už mě to nebaví. Už mě to nebaví. Vem si, kámo, že prostě Adela by reálně chodila do nějaké normální 8-hodinové práce. Nebo nějaké 12-hodinové, co? Přijde tam kámo a za 58 minut řekne šéfovi. A mě už to nebaví tady. Měj se. Jo, ne, tak kámo, vypatlaný člověk, který si absolutně neváží ničeho prostě. Dále stream. Jsou komentáře. Ty... Mě už to nebaví. Jo. Adele, pokud tě to nebaví, klidně můžeš pracovat jako prodavačka v DM-ku, mi je to úplně jedno. Teda, to bys asi nezvládla, sorry. Uklízečka v pomocné školce, nevím. Co? Ale to jsou hnusné komentáře, neboj se. Jsou, no. Jdu pozdravit jenom. Čau, čau. Ahoj. René spása. Yeah. Já koukám na Rod Draka. Dáš mi to na stůl, prosím. Rod Draka, malonkové, pořád se neviděl ty další díly, ten první. Já už nechci hudbu, já budu spíš odpovídat. Už se těším. No konečně, Adele, bez hudby, odpovídání, budeš se věnovat fanouškům? No to jsem ještě neviděl. Čiž nasrat. A proč mi tady furt vyhrožujete, že jsem přes držku, pane bože? Jako ani bych se nedivil, kdyby někomu rupal pojistka, no. Ale malonkové, za mě žádné násilí a podobné fyzické věci. To prostě není řešení, jo. Klidně ta Adele prostě řekni do očí, co si o ní myslíš na tom srazu, s tím nemám sebe menší problém, ale jako nějaké napadání nebo něco, to prostě nepodporuju, to se mi nelíbí. Tím jako nic nevyřešíš. Chápeš. Nechápu, pěkný stadík. Pulcová odpověď na srdce kouřit můžeš. Ježišmarja, to má... Ježišmarja, to je mají věc, no, se starej se o sebe, to je moje soukromí. Věc. Znáš, že věku z Holandska ne. Jakou Hedviku z Holandska, prosím tě? Hedviku znamená tu z Harryho Potrasovu. No tam tu ne přece. Vy jste se rozešli, halo. Halo. Halo, já jsem tady, ty vole. Halo. No, René. Halo. Čau. René, úplně vysmátej najednou, ne? Takové to herecké, úplně ježišmarja, celý internet, já se omlouvám, herecký výkon, slzičky, víš co, a najednou všichni řeší Pepu. Nikdo už neřeší Reného, tak René je zase úplně vysmátej na koni. No jo, René, počkej, to přejde, zase to přejde, neboj, neboj. Chápeš to? Hm. Tak dáme došlo. René, tyva, za rohem schovaný. To nejsou šaty, to je tričko. To je tričko? Takové zvláštní. Se k sobě hodíte, dík. Dík. Ježiš, tak když se ti nelíbí moje zuby, tak jdi pryč, mě už tohle to uráží, fakt. Koblížci. Koblížci. Tak někdo nazval koblížci. Dneska jsem měl shodou okolností koblížek, melonkové, no. Marunkovej. To není pytel na odpadky, to si koupila v New Yorku. Je ti napitel na odpadky, však to bylo drahý. Jak to bylo drahý, povídej, Aďo, kolik to stálo? Povídej si s čertice. New Yorker, to je hodně drahý obchod, no. Nebo kota máš? Ne, čertice si čte své komentáře a má tam svýho chlapa Dartsforda. Aha. Zdravím Dartsforda. Se chytal na hlavu, chudák. Co dělá? Neudu se. Co dělá? Má z těch cigaret, nebo z čeho? Vypole. Záchvat. Neuduj se. Jo, čertice v noci dostala dva. No, taky bys chtěla, Aďa, co? Ještě kulka, ty jo. Ty dostala hovno v noci. Gratulujem. Čertice, gratuluju. Děkujem, Rena, děkujem. Směj se jak debil. Ne, epileptický záchvat, vypole to pro mě. Bleži. To je hezký. Ani, to, že to tady píšete, když nemám anglicky, díky.
Napište to španělsky. Já si myslím, že tady k vám chovám slušně, ale v pohodě. Užko, ty vole, vítej, že to pičovene, ty vole. Pičo. Až to nebaví, jako tohle to slumovat furt? Tak to nevšímej si toho, ne. Co znamená snipe, Adelko? No asi, že tady se snažím vyhypovat ten stream, ne? Ale to slovo, jakoby, co to znamená, Adel, tento slovo snipe? A neví, podle mě, že ne? Já jsi OnlyFans, zbláznila. Já jsem proti OnlyFans. Tak ne... s tvojí postavou asi úplně moc dolarů by tam si nevydělala, no. Mám ráda. A taky tak, mám rád tu platformu. Ale jako Adela, nevím, jestli bych chtěl platit za tohle, abych to viděl pořádně. To jako díky Nemelonkové, nerad bych se pozvracel. Dobré. Toto je za otázku, Áďo, nevíš, jak dlouho se vaří kukuřica. Dobré. No, pojď, Áďo, to je nějaké tvoje tři recepty. 3 hodiny na pětku, hele. Na pětku. Nevím, ještě jim upratovat. Děkuju za konfety. A tak. Hele, 3, to by se mohli dát, ne jako těch 850 bodů, to jsem nedala. A proč bych neměla být zdravá? Na hlavu nejsi asi. Děkujem za ružičky. Ale víc, já si říkám, dokud nemám rakovinu, tak jsem zdravá. Švajska. Vanesko, děkuju. Chtěl si Trenčanský kraj. Ne, pošel, ľudia, správajte sa slušne. Ja to tu nebudem blokovať, nemá to zmysel. Jo, mimo teda to, že také rozklumujú, neblokujú. A to neodlám pak všetko nadblokovať. Ďakujem za ružičku. Nemá to zmysel. Splnili. To blokovať. Krásny den přeji taky. A sem tady zase. Ja si jeden z mých spojí, svoj. Ale nehodí. Jo. Kulas. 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 On to říkal jednou na Red Face na rozhovoru. Kulásku. Jasná Bibra. Hej. Každýho jako věc, ale já to nechci. A tady se tě někdo ptá. Můj odběratel, Janulinka. Jaké bylo maso s rýží, René? Oh, neřeším, už fakt neřeším. Hele, čekal jsem to, jak... Lodi, udělal se. No povídej, René, jak to chutnalo. Ukazuju, jaký jsi zprostý. Já kouřím ten... Kam čekal jsem to teda horší, jako ty recenze tady, co všichni prezentujou a jako... Fakt jako, bylo to dobrý. Bylo to dobrý. Dalo se to jíst. Dalo se to jíst. Jo, dalo se to jíst, takže ti říkali, že se nic nedalo. Neposral se z toho. O tebe jíst a jako tak dobrý to bylo, snědl jsem to všechno, tak co? Počkej. Snědl jsem to všechno, dalo se to jíst, neříkala Adela, že mu vařila už několikrát, ale podle toho, jak on reaguje, tak jako by to bylo první jídlo, které od ní jedlo jim přijde, ne? Tady někdo píše, nasraz a ani nedorazí tyhle dvě onuce. No taky myslím, že Adela nepřijde, no. No. Rená si jo, si myslím, ale Adela, nevím, no. To bude překvapení, jestli dorazíme nebo ne, hele. Jako musel by René hodně Adelu přemlouvat, aby šlo. Hodně. Nemám slovo na toto. Nemám OnlyFans, na co by mi bylo, jakože. Dobrý, povídej si, já na to nemám. Pusinka. Ještě Henka. Já tu čumě na to. Jo, na hru o trůny. Jasný. Okay. Jasný. Já ručíme na hru o trůny a ty pracuj. Děkuji. Vidíte, takže kde berete ty keci, že mě chce René vyhodit, prosím vás. Prosím vás, jsou povídačky. To mám dvě morčata. Ahoj. Kde to jsou otázky? Děkuji za rukavicu. Já vím, co jsou laníže, takže asi tak. Laníže nevíš? Neviděla jsi Simpsonovi? Nedělám houskový knedlík, protože to neumím. Jak prase hledal laníže? Do restaurace. Jenom lajkujte, tohle nedáme, když mají rukavici. Jenom lajkujeme, jo? Děkuju. Jenom lajkujeme. Ještě kusok tam chyba. Gratulujem. Musať bodou. To znělo, kámo, nejvíc falešně, prej. Gratulujem a v duchu. Proč já nevyhrávám tituly pořád?
6612 sledujících, pecka. Jen tak dál. To je všetko o ľuďoch, to je slovo. Ale vydržte, já nepřijdu, já si do toho pro pití lidi, jo? Já nemám žádné pití. Vlastně, tekutiny, hydratace melonkové, to je v létě základ. Já nemám pití. A nemůžu být bez pití. Počkej, počkej, počkej. Uzavřeme sásky, jo? Podle mě si donese citronovej birel. Citronovej birel, podle mě. Co myslíte vy? To neumí, jakože, to nic. Nebo kafe? Tom kelímku? Ne, birel, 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 citronovej. Nebudeme nič teraz posílat, četrite si, já nevím. Holkové, pište do komentáře, než se vrátí. A neporvádět, neporvádět. Vydržte posunu za té třetí. Píska v ušu, uchu jedno. No pojď, pojď, co bude mít? Vyhrál jsem nebo ne? Já se nepotřebujem zviditelnovat, já s něho vysílám. Ne, kozlí kos, ne, ale byl jsem blízko. Protože má pos... Je to pivo. Požiadala, aby som no, si... pivo, bez alkoholu. ...podala duel. A čo je na tom? Jaj, Milonko. Akože, ľudia by tu aj niekto písal, že proste, že... Že prečo som s tebou není len na okienku, hovorím. Či ma podporia na okienku, či ma podporia na dueli, je to to isté. Ja to, že nechápem. Ľudia, to je každého vec, chápete? To ty ľudia radia sa... 41, ale nevadí. Housemeister, čus, kámo. Děkuju za pomoc. Krásné odpoledne sledující. Ahoj, Moniko. To je úplně na ľuďoch. Borůvkový knedlík jsem ještě neměla. Já moc sladký obědy. Já bych si. Nejím, víš. Já nejím, jakože vůbec sladké obědy asi spíš. Třeba borůvkový lepší jak šeskový. Čo piješ, fajné. Ne, nebo a... jahodový, jahodový mám taky rád. Alko. Počkejte, vidíte, tady napsáno nealko. Nealko kozel. Birali došli. Už Adela vychlastala všechny ve večerce. Jo jo. Musí objednat novou paletu. Přitom to je jako sympatické tohle. Jak se líčíš, úplně normálně mám takovýhle třpětivý stíny. Hodně ve stylu. Hej, pískalo mi v hlavě. Alkoholik Adel. Umíš vařit, já toho mém vařit hodně. Pošlete jich kojny na pivo, ne asi. Dává si název tohohle videa, Adela je alkoholik, nebo něco takovýho. Jako, pije furt to pivo, víš co, jako nepije alkoholický, ale furt kam, birel, kozel. Jako skoro vůbec nepije žádnou vodu, nebo něco. Ale jako by to má toho Reného, víš co, on taky tak nasává pořád ty pívečka, tak podle mě to ona od něho chytla, víš co. I ty cigarety podle mě taky, že on kouří, tak on taky kouří. To je asi jak ten týpek měl ten Ventolin, Adela taky, že má Ventolin, že taky má astma, víš co, ona vždycky, když, on, jakoby, když u někoho něco vidí, tak ona vždycky jakoby to taky chce. Jak prostě děcko, no. Ahoj Moniko. Připojila se Monika nějaká. Precizně zvládá polotovary, no. Lidi, jestli máte rukavici, tak i tam... Ohřívat to umí to jídlo. Dejte prosím. Děkuju moc. A jestli bych vás mohla poprosit, chtěla bych vás strašně moc poprosit, jestli nemáte někdo to, mi poslat jeden soukromý tryskač, prosím. Prosím, prosím, žebráček Adelka, pošlete mi to. Prosím, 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 prosím. Ty fakt škemra, to je mají nechutný. Děkuju moc. Žemlovka nebude. Protože Rena je spíš na maso, než na sladký obědy. On prej sladký obědy nemusí. Spíš maso. Tak mu nějaký udělej. No, já nevím, ani člověk. Na to, nějaký steak. Vidě, jak vaříš, to nejde. Tady se nic ukazovat nebude v tom bytě. Však už si ho stejně ukázala kvůli té vosy. A těžko budu vařit ve studiu, takže asi tak. Však už to stejně ukázala ten byt, tak jako by kde je problém. Přihlás se do Masterchefa. Doprostřeno. Já mám na loďi jenom cigaretu, aha. Jako loďi, to je ten balkon, ne Moniko? To je jako je balkon s tím sklem, nebo jak to má, stíněním. Stěnou. Čo máš? Já umím vařit.
Děkujem za like. Já nejsem drza, já jsem vás o ten soukromý tryskáč slušně a hezky poprosila, ale v pohodě. Adelo, přijeti v pořádku ve 30 letech sedět doma na prdeli, škrábat se na čokodíře a prosit, aby ti děti poslali drahý dárek. Já bych se styděl. Ne, mám jenom Reného. On to fakt poslal někdo, Milonkové. Ty vole, no tak lidi, proberte se. Ty vole, Dartsworde! No Dartsworde, Lobotom. Dartsworde, ty blázne! Jau! Au, do prde. Co je? Dartsworde, děkuju, zase jsem si namlela prdel. Namlela si prdel. Co jsi se já zakopla nebo co? Počkej. Jau. Au, do prdele. Dartsworde, děkuju. Zase jsem si namlela prdel. Namlela si prdel. Au, do prdele. Jau, Ježišmarja, kostrč minus. Dartsworde, co děláš? Máš podporovat svoji ženu, ne mě? Prestaň, nemusí len mňa. Já si dělám sardu. Tyjo, Dartsworde, díky, kámo. To jsi nemusel, já jsem jenom slušně hezky poprosila někoho. Ty kráso, doufám, že jste mi někdo prosím natočil ten soukromý tryskáč. Ty vole. Dartsworde, děkuju, díky tobě jsem letěla na to, zase, na imaginární zase. Dovolenou, děkuju. Měla jsem imaginární dovolenou do Itálie, díky. Imaginární lepší, jak ta reálná. Díky, kámo, tyjo, to se cení toto. Teď si sem dám závodní auto a to už je drahý, to už nedostanu, ale schválně ho sem dám. No, Dartsworde, šup, posíláme autíčko. Tak, teď se pípnu závodní, sportovní auto. Melonkové, pokud budu mít stream a TikToku, tak Dartsworde má doživotní zákaz, umě být na okýnku, protože ten týpek je úplně vypatlaný, ten je úplně lobotom normálně. To, ale to bych si přála, ale to už nechci, protože to je fakt drahý. Já jsem to sem dala schválně, protože vím, že to nepošlete. No, Dartsworde, makej. Kreditní karta do bankomatu. Co? Nikdy nehovor nikdy. Já jsem povedal, no, že nikdy v životě nedostanem leva a včera. Ale ty si to zasloužíš. Gratulujeme. Děkuju, tyjo, za ten soukromý tryska. Jestli můžu poprosit hodné lidi, natočil mi to někdo, prosím. Ano, Aďo, a je natočeno i to, jak jsi spadla na prdel. Já, Aďo, Masterchefa, pijám se, nemůžu přihlásit do Masterchefa, já tak vařit neumím. Tyjo, ale Dartsworde, fakt, kámo, jako... Ty brďo, kámo, díky, fakt. On už tady není, aha. Jenom to šel to oběsit. Dartsworde se podíval na svůj stav bankovního účtu, kolik prachu už poslal Adele a čertici a řekl si, ty vole, tak to už je hotovo. Nebo šel na další nějakou směnu. Na přes časy, aby si viděl další prachy a mohl je znova poslat Adele. Poslal soukromý tryskáč a odešel. Já si šel do prdele prostě. Dartsworde, kamaráde můj. Je, já jsem zapomněl. Prober se už. Pozdravit, ahoj Žanet. Ty jo, ale fakt děkuju, ty jo. Se plásnu ten tvůj přítel přes kapsu. To tričko. Ahoj, zlatí. Já myslím, že se Dartsworde ne, že plácnul přes kapsu, ale plácnul se přes hlavu, protože už ten mozek asi tam nemá. To tričko, to je myslím, že New Yorker, teď se nejsem jistý, já už ho mám dlouho. New Yorker to je myslím obchod, ale už ho tam nemají dávno, to byla kolekce. Limitovaná kolekce pro influencerky. Já mám... Když zadáš slevový kód shopaholik a upokladnej, dostaneš 10% přirážku k nákupu. To z toho soukromýho tryskáče, ty vole. Ale... Já jsem mám teďka momentálně, že jsem zprostá, ale já jsem to nečekala. Já jsem fakt soukromý tryskáč nečekala. Já jsem jenom slušně někoho poprosila a vidíte to, jo? Nemám vodičák, já nemůžu mít vodičák. A hlavně to říkal i to, i René, normálně, to bylo včera vtipný prý. Já si tě nedokážu představit za volantem. Třeba taky ne. Jako je pravda, že já bych to nedala za volantem. Já ne. Já ani... Přesně nevím, co jaká značka znamená. Jo, takže. Jasný. Já jsem ráda, že vím, co je značka zákaz vjezdu, to je jediný, jako.
Ano, to je jediná značka, kterou používáš každý večer s Renem v posteli. Zákaz vjezdu. No jo. Pouze do čokotunelu. To už asi zmenilo, tak čo už. To je ale dát svorda, ty jsi to fakt zabil, kámo, díky moc. Kdo má jíst duel s někým jiným? Však když bude chcet pojít duel s někým jiným, je to na něj. Hele, já ti to řeknu asi, já vám to řekl asi tak, kdyby čertice nechtěla, tak mi to nepřijme. Může mi to kdykoliv odmítnout, že jo? Asi jo, a co je pro tebe neudělala? Ať já nechcela, tak mi to nepošle. Úplně jednoduché. Přesně tak. Prostých komentářů, lajkovali. Ale hlavně, když tě tady mám, můžeš dát ještě nějaký další zakázaný slova, prosím. Jaký třeba? Rikoušek, pes, čuava, 8 let. On ti napíše to, jaký zakázaný slova, prosím. René, láska, vztah, stěhování, práce. Těch zakázaných slov tam musí asi dát hodně, no. Prej, dát svort, smajlíky. Ne, kámo, fakt díky. Ale když se tady prosím přestat roznášet tyhle keci, když to není pravda, když nic takového udělat nechce. Přestaňte tady šířit lži. Adelo, a ty mu vidíš do hlavy? Děkuju moc krát. Já nejsem děkuju, přestaňte mi nadávat. Děkujem ti za ružičky. Děkujem. A chtěla bych vás... Ježiš, že to říká on. Zrovna panu je, nic nevěřte. Panu je. Takže skvěl si, děkujem. Ten toho může nakecat, prosím vás. Děkuju za ružičku, děkuju. Ach jo. Bože, to jsou otázky, že na to nechci odpovídat. Lidé, nemusíme se snažit. Děkuju, Peťulko. No jo, to budeš muset. Mně nenarostlo žádný ego, já se chovám normálně, ale... Jo, jasně, Adelko, ty jsi samá pokora. Se podívejte, co tady píšete, to je hnus. Nevím, proč hovorí, já jsem Aďu ještě ani nestreamovala, pokiaľ vím. A mala jsem na to, aby jsem streamovala, takže nechápem, čo. Nechte ju, děkuju. Děkujem za ružičky, děkujem. Šoparené dneska vaří řízky, aby se najedlo. Všetkým za ružičky, děkujem. Janička, děkujem. Saška, děkujem. Já nemůžu mít vodičák, z toho důvodu, že mám od roku 2014 na epileptické zástupy, což vlastně nejvíc epilepsie. Jasně, Aďo. Děkuju za náramek přátelství. Když to říkáš. Děkujem, Tomáš, stačí. A proto si dostala v roce 2014 Rikouška, který má podle tvých výpočtů 8 let. Lajkovat. Já dělám na sociálních sítích, takže šetříte si. Lidi, když vám tak strašně vadím, tak proč jste tady na tom streamu? Děkujem za rukavicu. Nemusíte zbytočně takto házet rukavice. A jakou já dělám frajerku? Já se tady chovám normálně, ale v pohodě. Ludě, děkujem vám. Jo, já jsem včera normálně byla hotová z toho, že se na Olympiádě získali zlatou medaili. Ten tenis, to bylo fakt super. Úplně a Michal, to bylo. Neskúšaj nič. Je tak. Lidi, když vám tak strašně vadím, tak nič to pryč, ne? Nemusíte tady být. Já ho tu mám vytetovaného. Já vás nechím, aby se je tady byl. Je Míško vytetovaný. Ty jsi Bobísek, nebo děkuju. Je Míšo. Ukazujem dobré? Ano, toto je Míšo. Tak ode mě nic nechci, já vám tady nepovím nic, já si více chráním své soukromí asi tak. Lenže už si tam dal otál preč tu korytnačku, akože. Co? Tadá, co to bylo, prej? Co? Korytnačka, to je Adélo želva. Želvica. On tam mal korytnačku. Ale neví, co to je, podle mě, že to neví, co to je, to slovo. Takovou markínku. No a prostě, já jsem si ho mala vytetovat. A jsem si ho vytetovala. Můžete si hlačit. Ještě si Adéla netetuje všechny jména svých partnerů, nebo něco takového, protože... To by už musela přeškrtnout hodně tetování.
A teraz si to zmenil. Gratulujem, no to si poslal brzo pokyt, jo. Poky, posral to. Ten klobouk, dík. To tam nechytilo. Nechajte ji na pokoji, už je to trapné, děkuju. Ale gratulujem. Děkujem. Jo, už máš 6624 sledujících, jen tak dál, jen tak dál. Já to ani nesledujem, děkujem, bože ľudia, děkujem vám. Hausmeistre, děkuju, že to tady hlídáš. A Hausmeistre, dáš nějaký ty zakázaný slova. Ľudia, lajkujte. Někdo připlá tu výzvu asi. No i pošle auťák. To nám stačí, lajk nám stačí. 7000 koinů. Hele, mohla bych vás teďka strašně moc poprosit, já bych si hrozně moc přála to sportovní auto. Moc. Ježiš, to je žebrota. Prosím. Moc. Poukejte, já umím našidli, jestli i... Co děláš? Kliknu. Moc prosím o sportovní auto, prosím. Můj sen je teďka to sportovní autičko, prosím. Okay. A píš to do komentáře. Moc hezky, prosím. No, tam jich to máš, neboj se. Je. To je fakt trapný, no. A to jsi prasná, ale já umím, já když chci nějaký koň, tak umím hezky poprosit. Ty bo, to je nějaký pes. Dáš mu pamlsku a zaštěká. Takže, ale určitě ho to zachůmáš. Že jí hamba nefackuje normálně. Verím to. Perostalu, to je fakt drahý. Verím to. Takhle se prostě ponižovat, kámo, veřejně na internetu. Nechaj se překvapit. A proč mi chcete rozbít jako hubu, co vám dělám? Bože lidi, fakt. Děkujem za lajky, děkujem. Lidi, vydržte chvilku, já mám to tričko totiž obráceně. To zjistila hodně brzo, no. Hausmeister ti pošle sporták, ne asi. Sporták s Ježíšem. Tak co já? Držíme. Ty to měla cedulkou obráceně. A to fakt měla naopak celou dobu. Já jsem cedulku měla vepředu a má být vzadu, že jo? Děkujem za follow. Děkujem. Takže se omlouvám, ale jsem to triko měla obráceně. Teď měl mám duel, tak je to nemůžem, že? Asi logicky, Matis. Tak. Konečně už to mám správně cedulkou vzadu. Parádní. Úplně jak outfit z nějakého fashion weeku. A ta vedle je kdo? Není to kdo, má jméno, je to čertice a je to super holka. Já si dám asi normálné jméno. Tak pardon, že jsem měla to triko obráceně, to se stává. Tak to. Aha, to se mi dá. Tak nic. Není myslel na odpadky, to jsem koupila v New Yorku. Myslím, že to je z New Yorku, teď se nejsem jistá. Ne, alko piju. To se stává, přesně. To se stává, že si člověk dá cedulku dopředu. Pohodě, já jsem išla piatok alebo štvrtok s ponožkami do roboty naopak. Úplně jsem jich nemala na ruky. A tak ponožky nejsou vidět. Mala jsem šlapky. Aha, a vykačí. No, takže to bylo vidno. Lidi, jako by se vám to nikdy nestalo. Já zapomněla, lidi, vy jste dokonalí, vidíte. Vám se to nikdy nestalo. Touto razy jsem si aj tričko do roboty naopak obliekla a vůbec. Všetci sa aj vestu jsem si dala naopak, to bylo horor. Já hledám vačky a vačky. Nikde. Když mám nealko pivo, aha. Aha. Super. Děkuji za si z prstu. Ale já nechcem auto, mě ho nemusí posílat auto. Děkuji za srdce z prstu. Děkuji.
Keď bude niekto chceť, mi pošle, keď nie, tak nie, akože ja vôbec... Ďakujem za rukavicu. Nemusíme dávať rukavice zbytočne. Tak dostala od... Náramky od detí. Aj holčiček. Jasný. A tady tu mám s tou nejlepší kamarádkou stejný náramek. Ďakujem za koblížku. Za koblížku, ďakujem, ďakujem. Ďakujem za osrdičkování. Ďakujem za osrdičkování. Ďakujem za Kolikáta, to je nejlepší kamarádka. Nevím, Lonku, nepočítám to, ale nebude to úplně nízké číslo. Lonku, ďakujem. Konečně tak si vyhrála. Ďakujem. Velice gratulujem. To pro tebe znamená pojem nejlepší kamarádka. To je taková kamarádka, která o ní jeví jakýkoliv zájem a viděli se minimálně jednou. Gratulujem, gratulujem, gratulujem. Ďakujem ti. Co pro tebe znamená pojem nejlepší kamarádka? Víš, co to pro mě znamená? No. To je holka, kterou znáš dva dny a jednou jste se viděli. O, že to je pro mě vždycky, když jí potřebuji, víš? Jasný. A ozve se, i když nemá čas, tak ať to řeknu. Nějakom... Každý rád, tři body, či jako... To jen od tobě, co? Co je zase o mě? Nechápu teď. Soudí, že jsem muslimka, já nejsem žádná muslimka. Já jsem to tak co vám je? Takže... Přestaňte tady psát takovýhle výmysly. Lidi, já nemám ráda, když tady někdo píše stejnou větu pořád dokola. Nedělejte to, děkuju. Tak asi ho nečteš, rozumíš? Když ho nečteš, tak ho píše pořád dokola. Kdyby si ho přečetla, tak už jí psát nebude asi, ne? A co jsem jako říkala? Já jsem zlá a nevděčná, když vám tady děkuju za ty dárky, děkuju za ružičku. Pojdem upratovat, ale ještě mám čas. A na večer... Já nemám mluvit, když je to můj stream, jo, aha. Poděkovala jsem vám všem za dárky. Ľudia, místo těch dobrých komentářů, chodte i poslat to autíčko. No já i to posílat nebudu. Nejsi Adel původem Ukrajinka, tak co vám je? Co vám je dneska? Nejsem Ukrajinka ani muslimka. Co ze mě děláte? BTF. Děkujem. Ahoj Eddie, zdravíme streamera Eddieho. Zdravíme, zdravíme. Svieti mi slnko, jako. Ukáž ti, uvidím, čo si. Taky jste hodná, jak uvidím teraz. Vybitej telefon. Já mám vybitej iPhone. To máš blbý. Já nikomu nekážem, aby robil to, čo hovorím, takže asi tak. Dala. Furt vypíná. Děkuji za růžičku, od koho si vážím. Vás splnili výzvu, děkuji vám moc, jste super lidi. Nejlepší. Lidi, stačí lajkovat, hezký den prajem. A tebe hezký den. Zázrak. Já? Počkejte. To furt vypíná, nikomu nepíšu. Já nedržím ruky pri tom, aby mi to poslal. Chápeš? Jeřáb. Děkuji za jeřába. Děkuju moc, to je hezký. Není mi smutno. Čumí,
Tak bůh a domáčičky. Lindo, děkuju, Lindo, Linduško, děkuju moc, je hodná. Vydržte lidi, já se tady trochu zvíjet. Já se vás máš, děkujem. Vydržte. Já se to tady potřebuji trochu zvíjet, tak mě vydržte. Sdílejte hlavně tlustici. Děkuji, velmi pěkně. Nemím moc slovensky, takže snad jsem to řekla dobře. Ano. Děkujem velmi pěkně. Dobré. A teď bych mohla zase vyhrát čertice, ať se to střídá. Ať se to střídá jako Adela zákazníky na Dobříši. Hele, to je hezký, už jak se stříhovala s tou Petrou Vlčkovou. Také oblubené. No. Hele. No. Peťule. Slyšíš mě? Nechaj tě ubírat. Slyšíš mě? Nechaj tě ubírat. Ona má počuje? Víš, jak jsem streamovala s tou Petrou Vlčkovou? Ty ma počúvaš? No? A já nechaj tě ubíhat. Víš, jak se slyšela s tou Peťou? Po šesté. S tou Vlčkovou. No? Tak no. Linda Liduška píše, čertice je lepší než ta Petra. To souhlasím. To je hezký. Jo, jo, děkujem. No každopádně, Melonkové, dokoukáme, to zbývá nám nějakých kolik? 16 minut, 17 minut, Melonkové, takže... Jdeme se konečně podívat na to, co jsem vám slíbil na začátku tohoto videa, to znamená venčení Rikouška. Takže Melonkové, letní procházka k vodě se psem Rikem, 31.7. teda prej údajně, jo. OK. Takže Melonkové, vidíme pana Rikouna, 8 let, Chihuahua. Krásně po asfaltu. Moc nechápu, proč s ním nechodí prostě někde v přírodě, v lese, proč s ním prostě chodí po asfaltu, ale to bych asi po ní chtěl hodně. Melonkové, mě prostě na tom akorát mrzí to, že ona tvrdí, že ho prostě venčí, víš co, což tomu tak není, vždycky to dělá jenom kvůli videa, abychom si nestěžovali, že Rikoušek není venku, no. Ale chvátá ta Adela, že chodí rychle, nebo to je zrychlený to video. To je zrychlený to video podle vás? Není asi, ne? Ta Adela chodí strašně rychle, mi přijde. Ale možná to bude tím, že ona má malé nohy, víš co? Jak máš krátké nohy, tak asi děláš jakože hodně kroku, víš co? Rikoušek pobíhá venku, vrtí ocáskem, spokojený, konečně venku. Melonkové, mě prostě fakt mrzí, že ho tak nevenčí normálně. Jenom kvůli nám, no. To je jakoby škoda, ale... S tím nic asi nikdo aktuálně neudělá. Riko, Riko, vodička nějaká. A jako je šťastný, no, jako je happy. Že je konečně na sluníčku. Říkám, no, Adela tady píše, to video je z 31.7. Což prostě, že ho nikdo z nás nedokáže ověřit prostě, kdy to nahrávala nebo nenahrávala, ale... Nevím, no. No konečně na trávu s ním jde, konečně. Díje se jak je šťastný, Melonkové. Jako fakt, nezlobte se na mě, ale prostě na mě to působí z toho chování Rikouška, že jako je totálně úplně vyukaný z toho, že je venku někde na trávě. Jako nepřipadá mi, že to pes, který je zvyklý takhle chodit. Jo počkej, to už víme, Melonkové. Tady jsou ty záběry u té vody, že jo, tady Adela měla několik těch TikTok videí. Že jo, že to no. Jo, to je ta lavička, tam je ten barák, jo jo, na téhleté lavice Melonkové Adela nahrávala už vícero videí, no, si pamatuju. Akorát pravděpodobně tam chodila vždycky bez Rikouška a teďka poprvé tam je s ním, no. Dokonce ho pustila na volno. No, parádní video. Takže Melonkové, 3minutové venčení, co na to říct, parádní video Adelo, chválíme tě, paráda. Vidíme se, Melonkové, u dalšího videa a napište do komentáře,
Co si o tom klasicky myslíte?